tým jako Armény, musíš jako přijet. tam jsou prostě dva kluci, který hrajou v nějakých jako lepších týmech a absolutně jako nezajímavý. Tomáš Chodý, který nastoupil rozhod zápas. Byl by to útočník, který by vy byste brali? Typologicky jako ten ranář. Tým jako Gruzi a do tohoto zápasu za mě hmm. musíš jít jako favorit a musíš ho zvládnout. Si pak jako musíme fakt říct, že jsme úplný průměr. Práta skupina ještě těžší, než byla předtím? Ne. No tak já to mám rád, to pyro, mi to jako... A kde tomu... to máš rád? Jako, když se díváš na Liverpool, vidíš tam nějaký, mm -hmm. že tam někdo něco pálí. No. Tak zajdi si na nějakou show. Když to máš rád, si zapal doma. Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu. Mimo hřiště máme po reprezentační pauze, to znamená, že máme zpátky Fortuna Ligu a další zajímavý zápas, který jsme mohli sledovat během velikonoc, spoustu sporných momentů, chyb golmanů, ale i krásný goly, který třeba padaly na Slovácku. Já bych vás chtěl dneska pozvat s Václavem Kadlecem a s panem Chovancem na náš podcast, samozřejmě zase ligový kolok, který jsme probrali v naší YouTube části, ale pokud byste chtěli nás třeba podpořit na našem Hero Hero, tak tam najdete celou epizodu i s bonusem a bez reklam. To znamená, probrali jsme českou fotbalovou reprezentaci, celé zhodnocení, případnou nominaci trenéra Haška, koho si vyberete z útočníků, z obránců, kdo bude číslem jedna brankářem v, v reprezentaci, ale také jsme rozebrali pokuty od UEFA pro české týmy, jestli choreo patří do fotbalu nebo ne, jaký jste třeba i vy názoru, a také situaci v Leverkusenu, která už je velmi růžová, vypadá na jedině na zisk ligového titulu a taky, že Xavi Alonso pravděpodobně, ale už i jestli zůstane u kormidla Leverkusenu. Pouštíme právě teď soutěž u na zápas Sparta Mladá Boleslav, dva lupeny, můžete soutěžit na našem hero -hero ale také tam tento, tento týden ze spoždění spouštíme soutěž od dres fotbalové slávy, podepsaný celým A týmem. Také bychom chtěli poděkovat vám všem, kdo nás podporují, protože bez vás by to nešlo i vás, kdo nás poslouchá na YouTube, na všech streamovacích platformách, ale také bychom chtěli poděkovat našim partnerům, a to je aplikace YouRadio Talk, která slouží na poslech podcastu, audioknih a různých zpráv. A právě v aplikaci YouRadio Talk najdete náš fotbalový podcast o dva nejdříve než na dalších streamovacích platformách. Také bych chtěl poděkovat našemu generálním partnerovi, tím je Fortuna, se kterou dělám na konci každého dílu takovou typovačku. Můžete se třeba inspirovat i, můžeme vás třeba inspirovat i na vašem tiketu, jsme velmi úspěšní, tak doufám, že vám uděláme, naší, že vám uděláme na tiketu jedině zelenou barvu. Ale také pokud nejste u registrovaný, tak s promokonem mimo hřiště, když dáte při registraci, tak můžete získat vstupní bonus až 13 korun. Také bychom chtěli poděkovat hotelu Aquapala z Prague za poskytnutí prostoru, že to můžeme točit, moc si toho vážíme, děkujeme moc. A také jsme se rozhodli podpořit charitativní akci klubu SK Rapšach, která vlastně pořádá sbírku, charitativní sbírku, byl i charitativní zápas na jejich bývalého hráče Alexe Bělobrovského, který už zahynul v boji boji na Ukrajině, kde, vlastně sou, kde klub vytvořil charitativní vlastně účet s, vlastně s podporou, kdy těžili byla aukce na originální dres v Italii z Evertonu, je to i certifikát, to je a více informací o této akci získáte, zjistíte pomocí odkazu, který najdete u nás v BIU. Kdo chce podpořit tuto akci, může. My to rádi podpoříme tím, že se o tom tady zmíníme, tak samozřejmě přeložíme nějakou částku na podporu jeho rodiny, to je to důležité. A já vám přeju, abyste si užili dnešní díl a přeju vám příjemný poslech. Já vás vítám u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska tady sedíme v klasické sestavě po mé pravé straně sedí pan trenér Josef Chovanec. Trenér, vítejte. Ahoj. Jak se máte? Vy za chvíli odlítáte do Itálie, takže jste nadšený, svítíte, jak sluníčko záříte. <laughs> Mám si vzít opalovací krém? Nebo... Vemte si opalovací krém, ať nespálíte. No, tak uvidíme, jaký bude počasí. Předpověď je zatím dobrá. Těším se do Říma. Jak jste se užil Velikonoce, trenére? Byl jste si jdu... to zakoledovat v pondělí? No, ani ne. Odpočíval Takže napočíval jsem, odpočíval, odpočíval jste. Jak to neprožíváte tyhle svátky? A, dá se říct, čím jsem starší, tak to prožívám čím dál tím méně. Ale u našeho hosta tam to, tam to řádilo na Velikonoce, tím je Václav Karlec. venco, po, tý, po, týdnu se zase vidíme. Myslím, že minulý týden náš podcast udělal dobře jednomu fotbalovému týmu, hlavně i kapitánovi Martinovi dostalo, že Bohemka konečně vyhrála, tak jsem rád, že jsme jim přinesli to štěstíčko a že jsme třeba Martinovi Dostálovi té promluvy do duše. On to nehrál, ale... On byl na lavici, on natáčel storíčka jsem na Instagramu. Podle mě nebyl ani na lavičce, ne? Podle mě má to lejtko, že jsem koukal, že nebyla ani na lavičce. Ale storíčka dával z takže no, tak. byl příto. Mne, jak u Kadlecu se prožívali na ekonomiční svátky. Já jsem koupil, že jste Já jsem koupil, no, a z povinnosti jsem vyšlehal malou ženu, <laughs> pak babičku odpoledne a to bylo všechno. Nic, nic Náštěvý, teda, No a jsem pak odpoledne jel za svou mamkou, tak to jsem taky vyšlehal. Takže jste to, neprožíváme to nějak extra. Neprožíváte to extra. Ale na fotbalových hřištích se to hodně prožívalo. Ještě než se vrhneme na naší nejvyšší fotbalovou ligu, tak na Instagramu Václava Karlice bylo spousta zajímavých akcí z Milína. Trenera, já vám to snad začnu posílat a nahrávat, Ach, to protože rád, teda, to tam, tam to lítalo u nich kde s, s pokutovým věc. území, kde tě sfoulovali brutálně. Byl pokutový kop? Nebyl, protože on to ten náš útočník to doběhnul a dokud byl prázdný. To je blbec. Mě má jenom o dva góly Tak to by začalo. A do sebe u vás týmu penalty v Milíně? No, tak my jsme kopali dvě. Jednu jsem kopal já a minulý týden se kopalo, když jsem nebyl. přítomný Tak to kopal nikdo jiný, jinak asi. Já ale jinak gól asi dál jsem koukal. Jo, jedna plus dva. Jedna plus dva, to je krásný, to je krásný na poločas A pak jsem odjel. A vy už máte postup jasný? Já myslím, že, že, to bylo jako jasný už před, před jarem, ale máme 17 bodů. Teď jsme, hráli, vědomí, panečka. teď jsme hráli jako s druhým a byl 4-0 no, tak... Hmm. Teď jdeme teda s Tuchlovicema, tam je Zdeněk Fulprecht. Ano. Ty jsou třetí, čtvrtý, takže to nebude taky těžší zápas u nich, ale myslím si, že to taky zvládneme a pak už asi není o co. No. Pak už není o čem. No než se vrhneme ještě na Fortuna Ligu, tak se vrhneme do druhé nejvyšší fotbalové ligy, kde jsou sami překvapení. Asi největší překvapení byl zápas Brovky Brno se Spartou Praha Bčkem zbrovka doma nezvládla utkání, prohrála 2-3, tak pánové, co si o tom myslíte? Zbrovka tým, který vyhlásil ambice vrátit se zpátky do ligy, ty za rezervou fotbalové Sparty. Jak to na vás působí, tahle situace? V Brně, protože Brno už najednou, myslím, abych nebo už není v těch pozicích na postup, myslím, že nějaký sedmý, osmý. No. Tak ta situace v Brně asi není vůbec pozitivní. Tak ten zápas jsem viděl, koukal jsem se na to a byl jsem teda zklamaný. Úplně překvapilo mě z, úplně že nehrál řezně od začátku, což jsem nečekal, protože pořád je to hráč, který dává goly, je vlastně nejlepší střelec z toho manšaftu, vlastně i té druhé ligy, podle mě, tam má jako první, druhý. A že si vlastně trenér Polák ho dovolil jako vynechat v této situaci. A pak ta první půle, to bylo něco, něco hrozného od Brna, vlastně nechat se takhle přehrávat od 19-letých, 20-letých kluků, to, to podle mě je špatně. A na to, že když se podíváme na ten tým, na ty jména, tak ty jména tam mají plno hráčů s ligovými zkušenostmi, mají tam pár podle veřejnosti jako nadějných hráčů, tak to neprokazují a Sparta minimálně první poločas byl suverénně lepší. Pak řezně nastoupil na druhou půli, Brno to trošku zjednodušilo, nastoupil i graneční na levýho beka, který to trošku probudil, tak druhou půli bylo Brno lepší, ale je to málo, je to strach. Trenére, jak na vás působí budovka? Myslíte, hrozně. že je asi no nebude tím musím týmem? říct, že hrozně, protože já jsem teda vydržel na rozdíl od Vendy poločas jenom. Takže možná, kdybych vydržel, takže bych ten, možná by se to trošku ten pohled můj změnil, ale ten první poločas fakt nebyl, nebyl dobrý a něco, něco je tam špatně. No. Něco je špatně uh, výsledkově i herně, hlavně teda herně, že člověk vidí, když to vidí na těch hráčích, tak tam nejsou emoce, takový, jako by si zasluhovalo mužstvo, které, které, chce hrát nebo plnit ty ambice toho, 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 celého města nebo regionu dokonce. A je to velká škoda. Za mě je to velká škoda pro, pro fotbal. A myslím si, že by hodně rychle měli začít měnit uh, ten přístup nejenom samotní hráči, ale celkově jako by to vedení. a, a, a protože co tam nesoulad, jakýkoliv nesoulad, přeci v týdnu nebo předtím asi 14 dní, zase bude se borovka prodávat, jak to bude, z toho nepokoje fanoušků, to no nepřidává vůbec žádným klidu nikomu. Takže tam by se měli chytnout sami za hlavu a vstoupit si do svého svědomí, jak to, jestli, to, jestli to tam je všechno v pořádku. Ještě se pojďme podívat na Žižkov, ven co tak vlastně tvůj tým můžeme říct, asistenta tak jste hráli proti Signalomu z B, taky Bčku. Vy jste vedli 2-0 v 19. minutě, 1-0, pak během 10 minut je druhého góla. Tak co to, že jste neudrželi vedení 2-0, tady jsme se mluvili o tom, jestli je Caplárová pás nebo ne, ale spíš tomu, že jste hráli s rezervou, teď jste spadli vlastně na 15. místo, což je sestupový místo, ale ztrácíte bod na Vansdorf, dva body na Kroměříž, to jsou asi ty týmy, se kterými budete hrát o tu záchranu. Tak podle toho průběhu samozřejmě se mělo, mělo určitě vyhrát, ale, ale Olomouc byl celý zápas lepší, musím říct. My jsme dali vlastně akce góla, pak teda penalta, ale Olomouc už v první půl měla tři, čtyři jasné šance a hráli, hráli velmi dobře vlastně celý zápas. Až od toho, kdy dali na 2-2, tak se to trošku sklidnilo i z jejich strany a ten zápas už se pak mi přišlo, jako spíš dohrával, že oni byli spokojení a my jsme prostě nehráli dobře, no, takže je to ztráta, protože vedeš 2 o ale ten výkon, výkon byl slaboučký. Co jste si řekl v kabině po tomhle zápase? Já jsem nebyl v kabině. Pozdrav. Nechodíš do kabiny pozadí, no Jo, my Jenom když hrajou. <laughs> <laughs> ne, tak já jsem i na tribuně, protože vlastně hlavní asistent je uh, Medinský, pan Medinský a Vojta Šandera. Tak já už tam ani nemám jakoby, místo, takže já jsem na tribuně a tyhle ty věci, nejsem ten hlavní asistent, takže tyhle ty věci nechávám ostatní. Jiným lidem, jiným Takže sedíš na tribuně no. a si přepokládám nějaký VIP zóně, kde to o tom tu No tak VIP tam je, ale to je jenom kvůli tomu, že to je vlastně na prostřed hřiště, jinak je to normální místa. Tak. No ale pojďme, pojďme na další kolo Fortuna, tady máme ty velikonoční po reprezentační pauze a můžeme začít s zápasem, který nám byl vlastně minulý týdnu hodně blízký kvůli našemu hostovi a tím zápas Bohemky s Jabloncem. Tak trenére Bohemka konečně vyhrála. Aha. Na jaře poprvé vyhrála, předtím měla pět remíz. Trenére vlastně veselý říkal na tiskovce po zápase, že body sbírali, jenom nevyhrávali a že mnohem horší by body by mě třeba pět prohrál v řadě než pět remíz. To je pravda, že oni způsob... jako body, jako body zachraňovali v závěru, že by neměly dobře rozehrány ty zápasy, takže nakonec byli rádi i za bod, že to zvládli. No a teď možná si mu trošku odpočinu od, trenera, že byl z reprezentací u <laughs> hlavního. Trošku jako to odlehčím. A konečně doma vyhráli. Já si myslím, že Bohemka potřebovala doma, doma uhrát nějaký body. Takže jestli je to sympatický tým, hraje takový bojovný fotbal, zajímavý. že určitě to potěšilo nejenom fanouška, ale samotný hráč, kterým to dodá určitý sebevědomí do dalších zápasů, protože mají těžké zápasy. Taky myslím, že jdu do Plzně a tak dále, takže jako... Aby mohli ukázat jako Bohemka, pořádku. Bohemka, do jde amka. do, Edenu a pak má doma Edenu do vlastně ne no, ale ale to byl další průběžný kámen pro ně. No, a za mě to je vždycky takový tým, který sbírá zkušenosti, baví lidi, jako sympat, pro mě sympatický tým. Že je dobře, že vyhráli. Tak asi jste tady probudili to. Martin dostal. Tak třeba A. promluvil v kabině, jsem si říkal, hele, oni mě do 2-0. Já jsem teda dal po tom rozhodu radši 0-2 na Jablonec. <laughs> Tenhle víkend mi opravdu jako nic Já. nevyšlo. Až je to po Olomoc, až po Bohemku. Ale Bohemka se konečně dostala na 10. místo. Sice zase to je v obod od Králové, ale jsou v té skupině, v té prostřední části. Jak to pro ně byl důležitý zápas i vzhledem k tomu, že vlastně Blonce měli stejně bodu? měli stejně bodu, ale bavili jsme se tady o tom, že oni na Jablonec umějí. Vlastně poslední ty vzájemné zápasy se jim dařily. Hlavně v Jablunci, která tam dvakrát Bohemka vyhrála. A vzhledem k tomu, že teď mají právě Slávy a Spartu, tak pro ně to jsou důležitý tři body. Pak mají teda dva slabší soupeře, které jsou pod nimi, ale těma třema bodem si vlastně udělali nějaký ten polštář. že s tou Spartou a ze Sláví se pokusí bodovat a nejsou na tom tak závislí, což kdyby třeba s tím prohráli, tak by pak v těch posledních dvou zápasech museli za každou cenu vyhrát, aby, aby byli v klidu, takhle, takhle si udělali ty tři body, kterých prostě ta liga je taková, že každý tři body jsou strašně důležitý, že to je tak vyrovnaný, takže pro ně hodně důležitý. Já mě trošku zklamal zase spou toho, že v nějakých zápasech vypadá slušně a pak přejdu na Bohemku a nebylo tam, nebylo tam víc méně vůbec, vůbec nic, měli nějaký jednu, dvě šance ani ne úplně vyložený a Bohemka je přehrála a byla lepší. Vlastně u Hanůš ještě chytil dva, tři góly. Co se týče uh, Jablonce, tak trenére, byl ten výkon ten, ten výsledek z vaší strany zklamáním pro vás? Jste čekal, že by Jablonec si mohl odvíct nejméně bod po tom, co jsme od Jablonce byli ty na jaře zvyklí Ale to se bavíme bavit zase, že, ale za mě ta liga je tak, tak je vyrovnaná, tím pádem ty nestabilní výkony, jako, jak to říkal Venda tady před chvilkou, Jednou vyhrajete a jste, jste, úplně někde jinde, prohrajete jste dole a to je případ i Jablonce. Jako potvrzování ty výkonnosti je to nejtěžší momentálně si myslím u těch mostev. A to, když se nedaří, tak jako neudržit tu výkonnost, tak, tak, máte potom ten bodový problém a propad v tabulce a potom do toho vstupuje ta psychologie toho mostva a teďka máme těžký zápas a musíme to zvládnout a už hrát pod takovým tlakem, taky, když to mostvo není úplně vyrovnaný, tak více se stane, že to nezvládne. Jo? No a samozřejmě pro mě je zklamání, protože zase, když se vrátíme na jména, tak určitě jsou tam velmi zajímavá jména, ale body to nepřináší to mi A vy vypadali nadějně, že to bude směřovat k něčemu lepšímu, tak najednou ťav dostanete, dostanete takhle, prohráte 2-0 a můžete prohrát daleko větším rozdílem. Takže je v této fázi pro důležitější ten pohárový, vlastně ta dohrávka toho čtvrtfinále s Plzní? Protože vlastně tím, že dneska že prohráli s Bohemkou, tak sice jsem zdálilo to desátý místo na tři body, ale jak jste se bavím o tom, tak tady je vyrovnaná, že jednou může být Jablonec sedmý, po druhý 12, Tak jestli třeba i, to, i, ty síly šetře na to dnešní ta úterní utkání doma s Plzní? Tak tím, že v Lize ty body mají, asi se nebudou. Dát. strachovat. O to, že by šli do baráže nebo tak, ale samozřejmě myslím si, že nechtějí hrát tu skupinovou udržení, protože přece jenom i pro diváky, i když tam nechodí moc mm. lidí, ani když tam přijede nějakou Boleslav nebo někdo z těch, kdo hraje trošku vejš, tak je to zajímavější, než než hrát potom s Karvinou, že jo, a takhle. Ale ten, ten zápas je podle mě stejně těch, důležitý. Těch zápasů zase nemají tolik, aby aby se na něco šetřili. Vlastně je to jeden, jeden vložený zápas vždycky za jeden, jeden dva měsíce, mm. takže asi je to pro ně důležité, protože vidějí tu šanci, že, protože pak teda půjdou, půjdou na zlín, když, když, by to zvládli s tou Plzní a to v finále by teda bylo relativně blízko a vidějí šanci se dostat do Evropy, ale myslím si, že nad tím před tím zápasem s Bolenkou nepřemýšleli, že by šetřili síly to, to Já jsem to taková suvka, my teď tam vlastně byly asi dvě rány, které letěly do ulice tam na tu hlavní, na kde je tramvaje. Uh, ty ze svého působí na Bohemce, kdo tam chodí pro ty míče, když to bře, do toho parku? Já je přes... jsem na Bohemce působil v dorostu. Takže to nedá, nevíš, když. Já jsem na Bohemce v děličku nehrál ani jednou. ani jednou, že... ani když jako mladé, jsi jako mladý tam nechodil jako. No, podávat tak to jsem míče. se byl koukat, podávat ničeho, ale ne, ne, ten nešel, jsem, nešel sen na tramvaj pro ně. <laughs> <laughs> a jak to tam funguje, tam, jako, protože tam dvakrát nebo jednou nejmí tam letěl ten míč jako tam až to, na to. Tak ty security, nebo někdo tam asi jde, no, Nebo jestli ho tam nechá, ten míč. No, no a možná, než tam stínu doběhnu, tak je pryč, to je dost možný, ale. <laughs> <laughs> ale nevím, na tím jsem nikdy nepřemýšlel. Než mi to tak zaujalo, nebo jestli se stál někdy historicky nějaké jako průší. je to trefilo třeba auto? Já myslím, že jo, asi to Tramvaj, jsem se akorát o tom ne, ne to nemluví. Nepíše, no to je taková suskano no, Slávě, Bohemka, Bohemka no. jede do Edenu, teda si říkal, že nikdy se mu nepodařilo budovat proti Slávy v Edenu. Jablonec čeká doma Ostrava po náročném no. tkání, s tak uh, Ostrava má konečně dvíry za sebou, řadě vyhráli, tomu se dostaneme konečně od září. Tak co od tohle zápasu můžeme očekávat, nebo jestli se zase stane to, že to nemá favorita, dopadne to jakkoliv ten zápas. Jsi šel z Ostrava? Nebo ne z Ostrava. No, tak podle mě to nemá favorita, to si řekl správně. Ostrava, jak říkáš, dvakrát vyhrála, takže teď, kdyby to potvrdila třetím vítězstvím, hmm. tak už si myslím, že pak tu čtvrtou příčku jako si obhájej. A ale taky nevím, jako, oni spíš měli problémy doma, což teď zvládli, venku se jim relativně dařilo, bodovali, většinou i vyhrávali, takže nějakýho takový dlo papíru favorita bych považoval Ostravu, ale podle mě to může dopadnout zase jakkoliv, no. Jakoliv. protože viděli jsme Ostravu v hodně zápasek, že se říkalo, jo, už, už teď zase jednou z vyhrál, jednou remizoval, teď, teď už tam jsme a pak byli schopní doma prohrát víceméně s kýmkoliv, takže a Jablonec bude mít teda po ten anglický týden, tak možná, když samozřejmě by se třeba podařilo, nemají cestování, hrají doma s ten pohár, což je jaký fajn, než nemusí jezdit do Plzně. Když by třeba tu Plzeň vyřadili, tak by byli asi plní nadšení, byli by v pohodě. Do toho zápasu by šli asi s větším nějakým klidem, ale myslím si, že je to takový remízový zápas. No. Remízový zápas, kde možná rozhodne jeden gól, Pojďme na zápas Olomouc Pardubice, tak asi pro spoustu z nás, diváků i sáskařů, to je velmi překvapivý výsledek. 0-2 pro Pardubice, vaše, vaše, slova se zase potvrdili, trenéry, jsem se na vás vzpomněl, nebojte se. Ty trápení Olomouce nadále pokračuje. Pardubice pět zápasů v řadě nevyhráli, teď se jim to povedlo v Olomouci, kde jsme byli zvyklí v předchozí sezóně, na tom, je to byla nedobytná pevnost teď to moc nedobytná pevnost není, tak e, výkon Olomouce velkým zklamáním i k tomu vlastně, jaký průběh to měl, že Olomouci vlastně nevytvořil kromě jedné šance a naprosto žádnou. Měla jednu šanci, jeden, jeden nějaký závar, kdy to tam prolítlo, kdy vlastně Júda to měl kousek, jinak, jinak vůbec nic. A přijde mi, že se vůbec nic nezměnilo, ale tak to často bývá, když se vlastně vymění hlavní trenér a dělá asistent, tak mi přijde, že málo kdy se stane nějaká, nějaká obrovská změna, protože i, i trenéry se nějak podle mě s trenérem Jilkem mají podobnou vizi fotbalu, jsou jako na nějaký stejný vlně, takže jsem si nedokázal sám i představit, co by se mohlo změnit, krom nějakého teda počátečního nadšení, vždycky, když se to teda nějak jako obmění, což jim vyšlo výsledkově teda relativně, když, když tam přišel, ale herně se absolutně nic nezměnilo. vlastně se hraje o dlouhý balony na, na, Juldu, což není úplně správný řešení, protože Julda není žádný soubojový typ vím, že ho to i nějakým způsobem trápí, protože ten lítá nad něm a nedobírají ani ty druhý balóny, jsou, jsou daleko a ta hra nevypadá vůbec dobře ještě s tím, jak se tam fandí, nefandí teď, jak, mm -hmm. jak, jak, jak to tam je na tribunách, takže ta situace není úplně ideální. Ke prvnímu gólu brankáře Macíka, tak mi to trošku připomnělo tenkrát gól Matuše Kozáčka, který dostal tenkrát v Lize mistrů proti CSK Moskva, kde to Plzeň stálo body když se to vzpomínáte na ten cakes? Tak, co vy se o to myslíte? O takovém, to, potopilo to... ten tým vlastně k tomu, tomu, že tam byla nějaká naděje za stavu 0-0, že by ten zápas... No, to určitě ne. Tak zajímavostí je to, tady to kola, že v podstatě byly tři Tři velké hrubky. Po další době. Takže to se stává tím že tím, že se hraje nohama, když člověk, člověk hraje míč malou domů, nebo přesně na Golmana, ne malou domu, ale na Golmana do rozhrávky. No a ten to vyřešil úplně jinak, že zvednul hlavu v ten moment, Při taky jsou pod tlakem ty Golmani, takže ten moment potom ztratil tu koncentraci a podešlo mu to pod nohou. Takže to se, to se stává nejenom tady u nás a, a si, že by to, to, by to ovlivnilo, a nevím, to mužstvo nějak zásadním způsobem. Já myslím, že ovlivnilo mustvo eh, navážu na vendu, že tam změna Treneru, z asistenta na, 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 na hlavního trenéra, tak to jako vypadalo zajímavě ze začátku, i proslovy teďka už podle mě trošku ztrácí nervy, pan Saňák už tam vyhrožuje nějakýma finančníma a pokud tam zápětí, to bere zpátky. Takže když to člověk sleduje, a já to sleduju jen takhle okrajově, kdyby to možná se víc člověk na to zaměřil, tak asi by o tom mluvil víc, ale, ale teď to je taková, myslím, že fáze si vyčítání, najednou ten za to může víc nebo míň vedení, diváci nefandí a tak dále, takže tam by se měli taky co nejrychlejší asi všichni zpamatovat a, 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 protože to má nebyla i vliv na výkon toho mužstva celkově. Myslím, že jsou tam kvalitní hráči, ale způsob ty práce, který se tam teďka odvádí, si myslím, že není úplně ideální. Promiň, hmm. to mě ještě překvapilo, k se nějaký vlastně on po tom zápase v Boleslavi, kde dostal červenou, odháněl. Tak říkal, že to bere na sebe, hmm. že ho asi přemotivoval a takhle a uběhne 14 dní vlastně a v rozhovoru řekne, že mu dá pokutu, že tohle se to nemůže stávat, tak na to, protože jsem si to vyjádření pamatoval z té mm. že jsem nechápal, proč to bere na sebe a tak úplně otočil, mm. že mu bude dávat pokuty, že to se nesmí stávat takhle, takže je vidět, že nervy jaký trochu pracují že to tam asi není tak no ne, pohodový, tak. jako bylo. na čem, na čem jsou potom ty hráči, tam, ne, že jo, Myslíte, taky. myslíte, že to může mít i na to, že Olomouc, jak jsme se jak jsme dlouho bavili o tom, proč nevyhlásila boj o evropský pohár, teď když už to vyhlásila, tak vlastně to není boj o evropský pohár, a o to se udržet v elitní desíce. Protože ten hmm. bodový náskok, který Olomouc sice zase ano ztrácej Olomouc seď má 33 bodů, ztrácí 6 bodů na dal 7 bodů na čtvrtý baní, který... No tak to už si myslím, že je pasé, ještě z toho jejich výkonnosti, tak zbývají těch čtyři kola, mám takový dojem. Čtyři kola kola A stáhnout to. 7 bodů za čtyři kola, to si nemyslím, ještě z toho jejich výkonností. Oni vlastně vyhráli jednou. Jedno, jednou, ano. No. V Ostravě, kdy taky to nebyl super výkon, ale, ale zvládli to, pomohla jim ta penalta. Takže myslím si, že oni to se... Nejstřed. Ani do té šesky nedostanou s touhletou výkonností. A je mi to líto, Hlavně teda kvůli Uldovi, Ani ne kvůli jako klubu, ale kvůli Uldovi, protože vím, že ho to trápí. A měl si ho jako favorita, že vyhraje. Jako no a on vlastně, kdyby nebyly dvě penalty, ne? tak uh, má jeden gól na jeře, což, což je taky hmm. málo. Ale ani do těch šancí se, se jako nedostává. nedostává nemá takže jak dát góly. Když... Oni vlastně on mu způsobně dala třeba pět gólů na to, že On to dal tři netřednul. a Já Filip to Novák ne? dva, mám takový dojem. Hmm. A to je snad všechno. A to říkám, že mě hledají vyník teďka by to chtěli hodit všichni na, ládu láďu mináře, myslím, mm -hmm. ale že je potřeba si uvědomit, že každý ten v tom klubu něco udělal pro to, aby ta Olomouc ligu hrála a jsou tam a řeší jako věci, které nejsou tak podstatní. Tak Olomouc dala, Olomouc dala šest gólů. Dva Filip Novák, tři Uda Mm. Nevím, kdo dal ten jeden. Víš to, to má přehled. Jen to jen to sledej... Ten to, sleduje podrobně. je velký fanoušek se expert Olomouce. chodí, on chodí do toho studia tak, aby o tom toho přehled. Jen. No, no jen. aby se nedošel zase k tomu, aby řekl starý starečí vožíško. <laughs> Ale ba naopak, o... tady to je běžný jako a. že víc lidí se starý o ty druhý jako vypráví a, a pak i, některý, i, i současní trenéři chodí třeba někam do nějakých studií a mají mm. otázky a řeší ty druhý a se vždycky říkám, pane bože, starý se o vlastní tým vlastní tým, ale Pardubice, Pardubicím se po pěti zápasech podařilo vyhrát, tak hmm. asi po těch, i blav, po těch skandálech, které se kolem pardubického týmu točí, ať to byl zápas s Baníkem, kdy trenér Kováč vyváděl, zase trest nadávky rozhodčímu, pak tady máme pana Radu, který je teda použil rasistický údajně rasistický oslovení hostujícího trenéra, pokud se nemýlim. Tak Pardubice 26 bodů, pro mě je velmi asi důležitý 3 body, protože mají 6 bodů náskok nad 14. zlínem, uh -huh. pak 7 bodů na Karvinou a 8 bodů nad posledním Budějovice. Tak bude sem hrát ta baráž asi v lepším Žádnou. svědomí, než kdyby ten zápas oni, třeba oni nezvládli. Mají formouci. zatím, zatím jako dá v vozovkách jako, jako že kliku, vždycky už byly takové, hmm. blížili se ty propasti tam blíž k ním, tak pak udělají udělaj body, co se jim povedlo i teďka. No. Vždycky nějaký překvapivý no. vítězství vyhráli v Ostravě. takže to, vyhráli... to jsou takový překvapivý dvě vítězství, máte 6 hmm. šest bodů a jste úplně zase... A ale ještě nemají ráno. No. Na můj kus teda sbírají málo bodů doma, ano. kde vlastně člověk by to od nich čekal. Nový stadion, že jo, to... Lidi tam nějakou chodí, takže to by určitě chtěli zlepšit, protože doma se zachr zachraňují ty týmy většinou, to je ten, kde se to převáží na jejich stranu, ale oni paradoxně prostě vždycky dokážou zvítězit někde nějaký překvapení a já, já, jim to samozřejmě přeju, protože zase, když jsem koukal na tu sestavu, tak chyběli dva, tři hráči a já tam, byli tam zase nějaký dva, tři noví, který někde kova vytáh a oni, to, oni jsou schopni to zvládnout. Pardubice se čeká asi klíčový zápas tohoto jara, a to bude zápas doma s Budějovicem. A věříte, že už uhrou tři body, což nebude úplně jednoduché, vzhledem k je domácí bilanci, takže ta záchrana už je hodně, hodně velmi blízko i s tím, když započítáme tu barážovou skupinu. Jo, jednoznačně. Věříte, že když, když uhrajou tři, tak si myslím, že už jsou ve víceméně v, v Tak. A podle mě i ten bod, jako nějakým způsobem hlavně, aby je Budějovice nestáhly. Samozřejmě budou chtít vyhrát tím, že to je doma a s kým jiným už než, než s Budějovicema, ale hlavně to hlavně neprohrát za ně. Vási. Jako, no, hlavně neprohrát, aby ty Budějovice nestáhly a nějaký manko a ty Pardubice to podle mě si uhrajou sami. No. No pak Olomouc což asi pro moc není taky dobrá zpráva, že k tomu, jak z línu se doma daří. To bude boj asi, no. To to asi bude boj. Koukat, a může to i napovědět, že nebojte se to, že by Olomouc padla i do té barážové skupiny, tím, kdyby nezvládla ten zápas. Teď, Kolik tam má bodů? Olomouc no. uh, má náskok, vlastně téma na ten hráč Králové má tři body. Takže no, ona tak... už, ta, už ta propast není tak velká, jak byla na začátku jara. No, tak stát si to klidně může, myslím si, že hrajou ještě se Spartou. Ano. Ano, ano, hrajou doma se Spartou, Aha. a ale málost, můžeme to hned tady to teď jdou do Zlína, pak mají maj doma jablonec, Pozor, pak jdou na Slávy a pak mají maj doma zpátky. No, takže klidně se to samozřejmě stát může. Takže, no, minimálně zase bodovat, no, aspoň ten bod, jako, i když myslím, že v situaci by to bylo málo, ale stát se to klidně může a je to, je to, je to smutný vlastně po podzimu, jak, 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 jsme no. je nějakým způsobem chválili, že vypadají dobře a že za mě byli jako favoriti na to čtvrtý místo, tak to zklamali asi tomu za stolik Špatný nerozumíme. start. A dnes chody a už to jede. A už jste na klouzečce a jedete, až vás někdo nikdo nezastaví. Pohádová Evropa. No ale další <laughs> překvapení, překvapení Plzeň Liberec, tak Plzeň překvapivě doma prohrála 1-3 absence červ, chorý i hranáč, čtyři góly jsme viděli během 16 minut. Jsou tohle ty zápasy Plzně, těto Karvina, Mladá Boleslav a bylo i předchozích spoustu zápasů, Kdyby Plzeň tady ty zápasy nestrácela body, takže by byla teď zapojená do boje o titul. No tak to je kdyby, ale tak myslím si, že tam se ukazuje to, že prostě Sparta a Slávie jsou někde jinde kvalitou. Plzeň je jednoznačně jako, jako, třetí manšaft u nás. A prokazují to i v těch ostatních zápasech. Ale mají tyhle ty výkyvy jednou za čas, proto jsou, proto jsou třetí, ale jsou tam, kde mají být. Podle mě zase jsou odskočený od, těch, od, toho zbytku. A jak si řekl, ty tři absence, tak v současné chvíli to je nějaká jejich osa, vlastně hlavní stoper, Červ odehrává dobrý zápasy a chorý má i formu výbornou, takže to mohlo být znát, ale tam je to takový, že podle mě se ta Evropa pro ně teď bude jako důležitá, nebo jako pro ně svátek, protože to třetí místo mají víceméně jistý, takže se jako nic neděje. Je to, jasně hraješ doma, nechceš kvůli fanouškům prohrát, ale já bych z toho nedělal jako nějakou vědu úplně. To stálo se prohráli, no, tak po další době, no. Zase no, jako, to, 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 to nebylo tak, že by ten Liberec je přehrál, nebo by užili bylo, šance, tam no. to bylo na vážkách, že jo, tam byly otázka, kasovali, dali hned brzy gol, měl šance nedal, oni pak se tam dostali do jedna, pak ryšli do rizika, dostali třetí gol. Co se vám stane, že musíte mít ty špičky, že jeden, dva zápasy za tu sezonu vám třeba doma nevídou, bodově, Já jako myslím, že… Málo kdo z nich má nějaký vý, jakoby výkonnostní propad. A výsledkové OK, A tohle to byl výsledkový výpad. A že se to jakoby sešlo takhle. Reprezentace je trošku určitá daň Hrajete slušný fotbal. Máte v Evropě úspěchy. Takže vám vytáhnou nějaký hráči do reprezentací. Trošku se vám to rozuteče. Proti Spartě a Slávým nemáte zas tak až ten kádr tak jakoby našlapaný, nadupaný. I na počet počety hráčů. Byť hrajete evropské poháry. No a stane se to to se, to se, může stát a teďka hledat, jakoby, jo, abych by se tím moc asi nezabýval, v případě jako Plzně na rozdíl od Olomouce a jiných, já nevím, Brna, jak jsme mluvili o mm -hmm. druhé lize a tak dále, že tam asi ty, ty, problémy jsou daleko hlubšího charakteru a teďka jejich koncentrace je jasná, jak říká Venda, za mě taky, souhlasím, jsou nabažení tou Evropou, mají Fiorentinu, cítí šanci určitě, teďka mají, teďka mají Jablonec, to, který zase cítí šanci, protože budou v finále, v finále, poháru je v Plzni a pro ně jako je strašně důležitý mít i nějakou trofej. Protože jsou nabažený zase z té historie, že dělají ty trofeje, takže chtěli by to znovu, proč ne? No, a, a, myslím, že zcela realisticky se jim to může, může, se jim to povést. myslím, že to bylo vidět i na tom rozhovoru trenéra Koupka, že vlastně byl jako v pohodě, jo? že nebyl nějaký jako naštvaný, zkleslej, že to bral tak, jak to je. On ten zápas jako neodehrál špatně, to? akorát, tak říkal trenér, nedali šance, Vidris měl dvě šance, Liberec naopak proměnil, ale byl to docela, docela hezký zápas. Tak první ze štěstí teda, že, že signály mu jim to moc nevyšel tady jako signál, tam. ale to, to, se stane, no, to tak je. Uh, se liberci. na druhou stranu pomohlo to Liberci. Naopak, Liberec, tak je to pro vás překvapením, že potom, vlastně, co se spekulovalo o tom, že by ten Kozel měl opustit kormidlo Liberce a ten Liberec měl taky takový výsledky nahoru dolů, tak teď jsem trošku ty výsledky stabilizovaly, jsou na sedmém místě a ztrácejí už pouze čtyři body na šestém místě. Tak myslíte, že se podívají do té skupiny o titul a že by mohli potrápit nebo zabojovat o to čtvrtý místo. Protože Liberec je mužstvo, který nemá nikdy žádnou tvář na začátku sezóny, vlastně po zimní pauze nevíme, co o to máme očekávat, tak... Tak sám jsem na to zvědavý, protože pořád si myslím, v ten že, vlastně, si že, v létě bude změna trenéra, já si myslím, že bude, ale je to jako, bude to zajímavý, protože ty výsledky na nějaký mají, i ta hra je docela slušná, Jen třeba na Spartě hráli dobrý zápas, tak je to takový zvláštní odvolávat pak trenéra v případě, že to není úplně zapotřebí, ale Zase teď u doma, tak jako když udělají výhru doma, pak třeba budou remizovat někde venku, tak se tam klidně můžou dotáhnout, ale je to taky ten mančaf, který nemůžeš počítat s tím, že doma dokážou na 100% vyhrát. Uh, pojďme do uhradského hradiště, kam přijá Slávie, Slovácko. Uh, po reprezentační pauze přepokládáme, že chtělo se trošku chytnout, ale soupeři jim tomu nepřáli, přijá Slávie. Než se k tomu zápasu vrhneme, tak situace okolo Michala Kadlece je hodně vážná. Myslíte, že ho ještě uvidíme na fotbalových trávnicích? Já bych byl rád, aby Bych ho viděl. I lidi, aby ho viděli. Já myslím, že i on sám. Že... Pak chceš rád, jak se tě blíží ten konec, tak chceš strašně moc rád. No. Tak záleží, jaká je jeho motivace. Záleží, no, viděli jsme Matějdu, který v tomhle věku si utrchá chylovku a vrátil se po roce a Já. hraje další dva, tři roky po tom, co se mu to stalo. Takže nevím, Káca, jak to má, jestli tu motivaci má, k tomu se vrátit, těžko říct, tak možná, když vidí Slovácku, že se nedaří a tím, že je z toho regionu a žije tam, tak bude s tím stít ještě jako něco udělat a pomoct tomu Slovácku kvalitou určitě na to má, nebo než se zranil, tak to, prokazoval, takže já věřím, že ještě jednu sezonu přidá k tomu zápasu tak padly dva nádherný góly. První gól Provoda, který to nevyřitelně vpadl. S tím se asi nedalo nic dělat, ale ten druhý gól Jurečky, který vystřelil z Vápna ránu, tak dalo se s tím něco dělat z takové ráno, protože to jsou oba dva góly z dálky a nejsou to první góly Milana který dostal takovýhle góly. Asi s tím první nebudeme říkat, že se s tím něco dalo dělat, to prostě bylo krásně, perfektně načasovaně trefený, ale ten druhý gól, Přece, no. Jo, tak měl to na ruce, jako nebylo to, že by to šlo půl metru od něj. Asi jo, asi to sám moc dobře ví. Že... Teď podobný gól, jako dáváš ty v milíně, podobný góly. Jo. S tím se nedá nic dělat vůbec. No, lidé, že máš to, ty jako střelec a vystřelíš nečekaně z střední vzdálenosti, to někdy nečekaný pro ty golmany, že u nás obecně se nestřílí tolik. Teď záleží postavení toho golmana, když si utopený víc brance, tak tam nedoskočí. třetka ten milisekundá ti chybí, aby to vypadá, že to máš na ruce, tak je to, Bohužel pozdě, Lapče. Bohužel pozdě. Slovácko, už jsme se bavili o tom Liberci, právě Slovácko jde do Liberce. Teď čeká asi velmi důležitý zápas kvůli tomu, že Slovácko je tím soupeřem, který má čtyři body náskok nad Libercem. Tak uh, o to utkání čekáte, že by Slovácko se chytlo a udrželo si tu šestou pozici a teoreticky boj o poharu v Evropu, nebo když prohraje, tak už. Uh, když no, budu... jsem nevěděl, že je do uhum. Liberce, tak uh, to favorizuju Liberec, protože Slovácko se mi ne, teda nelíbí vůbec a myslím si, že už to je nějak jenom dohraju, že budou rádi, že bude konec a tím pádem věřím Liberci, že se teda dotáhne na bodík no a může to být zajímavý ještě. Vidíme, no. Tak jako tam se mluví jako v tichosti, nebo na začátku se trošku mluvilo víc, že přestavba kádru ve Slovácku. No, ale drží se tam stále na tom a ta motivace toho regionu jich je obrovská a budou chtít tam zůstat. Jako i pro ty, pro ty náštěvnost, že jo, přijde tam, přijdou tam zajímaví soupeři potom, kdyby hráli eh, o, tu, o, tu, špicu v ty v tý první části, že jo, tak je to zajímavé a ještě šance se dostat do nějakého poháru. No proč karty jsou rozhodně Ale jinak tři... jako, jako jim nezbývá, než vyhrát v Liberci. Protože Baník má 40, Boleslav 39 a Slovácku má taky 39 bodů. Tak ono, kdyby vlastně Liberec vyhrál a Boleslav se to srovná, Ze Slováckem neuspěl. Je to, sluná, jako je to zázrak na to, jaký má výsledky Slovácko na že se tam vlastně pořád jako Ale deší, to, no, no, to vidíte, že my jako to je samý mladá Boleslav a tak dále. To se tam nějak jako nenápadně dostala. Nehrál žádný skvělý fotbal, ale teď teda třikrát vyhrál? No, třikrát. Třikrát Voleslav no, Boleslav, bráleče, Boleslav jeden. Boleslav no, tady, dvakrát vyhrál. A vrátil zpátky k tomu zápasu, tak já nevím, jestli tohle to je jízda. Ale to to aspoň výsledkově. No, ale... Čili si myslím, že by byly klinické smrti ze Zlínem. No tam, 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 to, to, je situace, kdy vlastně Boleslav vedla 2-0. To no. je stejný případ, jako vy na Žižko, kdy jste vedli. No. Zápas vlastně v 90. 91. Vukadinovič srovnával na 1-1 tam bylo nějaký zranění, byla prodleva času, větší, tam byl nějaký hráč zraněný. No, takže se prodlužoval ten čas, místo tří bylo 6 minut. Nakonec, uh, já jsem už čekal senzaci, že Zlín zase zvládne srovnat utkání, jako bylo v Budějovicí. Jo, ale tam nebylo žádný něco promyšleného, Já jsem pak jako čet, jako promyšlená, že kluci vymysleli a říkám, to bylo normálně... Nákop. Ano, na no, centr území, tam to tečovali dva hráči, že jo, domácí a ten, ten ještě hráč ze Zlína a byl z toho gol. No. Takže vlastně padlo jim to z nebes na Velikonoce. Velikonoční. Dáreček, velikonoční. ale... Dáreče, kým králiče, tam spadnul, no. Pozitivní... Chyba pro Zlín, že Zlín mm. šál po bodu, což pro ně by znamenalo hodně před domácím zápasem, co so hlomoucí. Jako teď to bude zajímavý, zajímavý utkání nás budou, ten poslední čtyři kola, jak... Všude o co hrát. Všude, všude o co hrát, no. Všude o co hrát, ale návrat A máte... jakákoliv, jakákoliv, jakýkoliv neúspěch, tak tě úplně posílá úplně do propadiště dějin. No skoro by, jakoby. <laughs> to může být na, na, vrcholu ligy a na v čele ligy, že kdy Sparta se sláví No všude, kde bylo, jo. Jako jediný to třetí místo je víceméně jasný, no. jinak jako, Jinak tam je to pořád co... Ne, se dá, no. ne umíme, si umíme, si to udělat zábavnější. Ne? v Německu tam prostě už je skoro rozhodnuto, tam nebude v Leverku jsem o 13 bodů, tam, tam už se Němci mají moc těho radovat, ale my tady pořád jdeme v nějakým stálem napětí, kdo no, se stoupí, kdo, kdo, vyhraje titul. No. To bude ten čtvrté, jo? že to mám hezky rozdaný. Kdo se stoupí? On se stoupí, ano. Matěj Pulkrad se vrátil zpátky, protože měl zlomený vlastně obě dvě ruce. Hryc. Bylo zajímavé, že se hned trefil zpátky. Tak, uh... Jo, sám to říkal, že to bylo ze situace, kdy on vlastně tyhle, ty ty góly nedává, tak z zkrahevápán, že on je vlastně ten jednodotekový hráč, který je v tom malém líku si to umírají. Trefil to hezky, tak já mám ho znám dobře, takže. Já mu to přeju. Jusuf měl, myslím, karty, takže on vlastně mm. musel hrát, nebo čekali na něj. Podařilo se mu to, tak oni mají výborný vztah s Davidem Holubkem, takže myslím si, že on, když bude zdravý, tak rád bude. A ty góly vždycky uměl dávat, takže já jsem za to rád. Přesečuje vás zatím David Holubek o tom, že udělal nějakou změnu v mladý Bolest? Vidíte tam nějaký pokrok od toho podzimu, kdy jsme mladý Boleslav znal jako velmi nepřímý tým, který asi sice na konci měl krizi velkou. Ale si vás už dokázal David Holubek přesvědčit o tom, že tam udělal nějaký progres. Bylo Protože na mě to a tím působí, tak teď se šťastím teda vyhráli. Tam po jako výsledkově, se výsledkově, si myslím, že je, je, tam, kde oni očekávají, aby byli. Tam, kde bych tady. By chtěli být asi. No a tam o tom, o tý, o tý stránce a způsobu hry se dá polemizovat. No. jestli, jestli ten čas, který tam trávil, už něco změnil, nebo naznačil, tak o tom se dá hodně, hodně diskutovat. No. Já a si je. myslím, že na to je ještě krátká jakoby, doba jako hodnotit trenéry, který jako je, já radši hodnotím z dalšího časového seku. Můžeme si říct třeba Protože, potom na podzim, kdy bude mít ještě další přípravo, jo, přípravu. Pokud vratím. dostane ten další příprava dál a tak dále a bude to, bude to o tom, jestli bude schopen tam zapracovat věci, který chce zapracovat, o kterých mluví v televizi, mimo jiné. <laughs> ano, on je, on je, já bych byl rád, aby je zapracoval to, co říká v televizi, aby se mu podařilo zapracovat a každému mu. má tyhle ty představy, každému trenerovi to přeju, aby se, aby se, jim dařilo. Ale co mě zaujalo, teda Matěj měl karty a byl hrát za Běčko v Mostě, hmm? což prostě já to nechápu, k dolů, že vlastně v 41 letech jdeš hrát hmm? za B do Mostu, aby si měl teda zápas Jo, vytížený, no. Klobou dolů já ještě bych, do mostu. já bych nejel teda. Já bych nejel určitě. Hmm? A ještě jdeš do mostu. Protože pochybuju, že mu to někdo je Dobře, nařídí. že si to všim, možná změní svůj názor. No, jako, protože pochybuju, že mu to někdo nařídí, to je asi těžko. To ne, to je. by David za něm přišel a běž rád do Třeba je tam jako, bylo málo třeba. Že? No, ale je to, je to. Je to, je dobrý. To je hezký. To, to je dobrý. ten poznatek. A ještě jdeš do mostu po anu, anu. A jdeš a nula, A jdeš zpátky. Vezeš bod? A aspoň ten bodíček vezeš. No ale tak pojďme jako taky pozitivnější zprávu. Ostrava, Teplice, Ostrava doma dokázala konečně vyhrát od září, tak... Hmm. Jaká je to velká sláva pro fanoušky badníků, že doma konečně si mohli zařvat, zařvat vítězství do spokojení se třema bodama? Tak hlavně ten asi rád, tak během hmm. Pauzy se někde oznámilo, že, že už nebude pokračovat tak chtěl asi, pro ně je dobrý, že chtěl ukázat asi, že to není že dobrý řešení, že prostě má na to, aby s tím baníkem no. toho baníku zůstal, což já si teda nemyslím, ale, ale ten hlavně podle mě má radost takový zadosti učinění a pro, pro celkově pro baníky je to dobrý, že prostě bojují o tu čtvrtou čtyř, příčku a že doma dokázali vyhrát. Je 4-1 z pohledu Teplic, tak Teplice dlouho, až na naposleda v Edenu dostali čtyři góly, ale tolik gólů nedostávali. Tak čekal jste oni, o Teplic nebo byl no. jste překvapen tím výsledkem? Že oni teplice... mohli dát branky, tak oni měli jakoby šance, příležitosti. Tak dostali laciní gól za mě tam tím středem středem obrany, tam jako byl nedůraz, no, tak se tam protlačili ty hráči. Asi nejvíc, přesně jak říká Venda, že byl Pavel Hapal, pak diváci majitel, ale nevím, jako proklamovat, že budeš končit a teďka, nevím, takový situaci, to taky není úplně jednoduchý. A když se dostaneš ten tým třeba na čtvrtý místo, což byl jejich cíl, jo, a vyhoď ho, nebo je to takový... Nevím, nevím jakoby... co je na tom samozřejmě pravdy, ale bylo to někde jako, že to je jako jasná věc, tak je to divný udělat jako jde prohlášení. Třeba to tak nebude. měsíci před koncem. No. Kolovalo to na internetu. třeba ale... to tak nebude, ale tak ještě není konec, že? Zase. Tak. ještě pořád můžeme. Jsem bavit... se bavili před že <laughs> kdyby vyhrál, že baní tamhle. Je tak tamhle. můžu být čestý, no. Jako můžu být šestý. no, to Teplicím ten rozdíl vlastně mezi tou top šestkou. Protože tam, taky mě srovnání super? Já myslím, že tam je individuality hráčů, tam Everton dal krásný gól tam jsou věci, a věci, tak jsou jakoby individuální věci, které máš lepší, tu individuální, činnost nebo ty tý schopnosti těch hráčů a někdy jsi, jako, to ti ještě chybí do, do týmu, který máš rozjetý, máš mladší hráče, nemáš tolik zkušeností, ale vidíš tam nějaký potenciál. A právě je to o tom proměňování šanci. Ty, když ty šance máš a on ti zpromění tohle tu krásnou střelu, že to umí trefit, ty potřebuješ vyloženě 100% šance, aby si proměnil to se pak přetavuje v ty body a v tu, v tu rozdílnost toho pohledu, pohledu na ty týmy. Uh, baň čeká, už jsme se o tom bavili, uh, výlet uh, do toho, do Jablonce. Teplice doma čeká, Hradec Králové, tak je to souboj o ten střed. Tak, tak... no, tak Teplice já vidím, že vlastně ty body si už nahráli a že se do toho spotku nenamučejí. Hradec teďko výsledky má pod trenérem Horejšem taky dobrý, no. zlepšený. Takže to je takový zápas, kde si myslím, že to může být hezký fotbal, protože ty teplice mi přijde, že hrajou poslední zápasy tak, že jsou, vědí, že jsou v pohodě, takže nehrajou žádného a že si jdou prostě zahrát. Hradec tam může taky takhle přijet, takže to může být docela zajímavý zápas pro diváka. A taky by to zase mohlo zamíchat kartama, protože by Hradec vyhrál v Teplicích, tak Teplice se sou... spadnou do... Do té skupiny, jo, ale pořád tam budou jako v ten poštář má. Samozřejmě tam nechtějí být, ty zápasy nebudou tak zajímavý, ale No nemusí, tam vlastně na to koukám, že Bohemka by tam mohla spadnout i Bohemka. No, tak, tak, ale říkám, že to může být jako uvolněný zápas, kde ani jeden jako nepotřebuje za každou cenu vyhrát a když ten druhý prohraje, takže by se Jeren něco s tím stalo. Takže. A teď se hlavně uvolnili hráli, že vyhrál doma s, s Karvinou a teď jsou jako pro ně strašně důležitý body a teď půjdou do Teplic a půjdou zase v, jakoby v v klidu a taky tam je nový trenér, takže to, se, taky ještě se to všechno hledá, než si to všechno sedne. Úplně tak, jak má, tak jako vidíme. Ale jak říká Venda, může to být dobrý fotbal, nebo očekáváme to, vidíme, co no aktéři, no, aktéři, jak k tomu přistoupí, jakým, jakým, jakým způsobem. A, a, a já si myslím, že tyhle ty dva týmy jsou relativně v klidu. Zápas České Budějovice-Sparta, což uzavíralo nedělní, nedělní večer, podvečer, tak návrat po reprezentační repre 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 pauze pro Spartu, Sparta si, dá se říct, měli tam pár dní volna, tak bylo na Spartě znát nějaký rozdíl od toho posledního zápasu doma s Hradcem Králové, nebo no, to s tím to nebyl nějaký jako perfektní výkon. Jsem... tam jsem byl, takže to nebyl žádný. No, ale, ale jako <laughs> za mě je důležité, že tyhle ty zápasy zvládají výsledkově, což v minulých sezónách, ty dva, tři roky zpátky se nezvládalo, že když buď si zahrál výborně, vyhrál, anebo kdy to byl takový jeden zápas, kdy se ti nedařilo, tak většinou si ho nezlát. Teďko sice hráli špatně včera, ale ve finále, když jsem se nad tím zamyslel, tak Budějovici neměli jedinou šanci. Pak tam teda měli nějaký závary, ale nebyla z toho žádná kloudná střela, byly to většinou střely z větší dálky a ani je netrefili. Takže ten výkon nebyl dobrý, ale bylo to takový ve finále poklidný vítězství, že to nebylo, že by ty budějky zatlačili a valili tam jeden za druhý, a jedna šance za druhou. Takže jsem všechny ty vyjádření těch fanoušků, jak byli nespokojeni, že to byla slabota, ale jsou to tři body, důležité tři body, prostě nemůže si dovolit ztratit a takhle bych to bral. Uh, velký no. překvapení, který bylo, tak byl Jan Mejdr v základní sestavě. Nebylo. Který, no, uh, no, jako, že, bude dobře. Že bude dobře, no, no, ale no, že už je nastoupil jako v základní no, sestavě. No, tak a to, musel. Tam, tam by měl, jako, měli personální problém, jako, tam by museli řešit něco jiného. Takže Dělá možnost Honza Mejdr. Jediný, co tě zaujalo, byl Honza Mejdr. No, Honza Mejdr, že jsem na to koukal, na tu sestavu, že jsem nevěřil. Asi no, tak protože byli Ale to se už byli zranění, To už se psalo předtím. To byly karty, že jo. No, no karty už dlouho, dlouho, no. dlouho předtím. Že ty vlastně tam nemůžou, takže tam je alternativa. Maydere akorát to nechtěli Sparta komentovat a nakonec nastoupil. Proto nastoupil vlastně i na těch posledních minutách s Racem, a. podle mě, a. aby jako... Z... Se očukal od srpna. Ne, tak aby tam jako nastoupil a tak, že... I v Plotině vlastně nastupoval. Že... Tak za mě jako to byl úplně špatný výkon, ale to je bohužel... E... Za mě bohužel, že nehráli dobře, že mají potenciál, aby hráli, aby hráli dobře a vůbec bych do toho ne ne nedával takový ty vsuvky, Jakoby, co i trenér říkal, z hřiště a, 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 repre pauza a tak dále a tak dále. Já si myslím, že mohli ten zápas mohli měli odehrát a trošku se dostávají, si myslím tím, se trošku dostávají mimo realitu i v tom hodnocení toho svého výkonu. Když je teda opomenu, ano, povinný vítězství, dobrý, ale bacha na to. Jo? Může přijít potom ta a Sparta... Marma eh, Boleslav. Jasně, doma, doma to zvládá, pomocí diváků plný stadion, že ty mužstva, který tam jdou, ale tak bodově ještě si myslím, že nestratili, ne? Ztratili, nestratili. Venku? Ne, doma. Doma... Aby nebyl to ten zápas, že ty můžeš doma potom ten jeden bodík ztratit a ten ti bude chybět potom v o to postavení v té tabulce před tou baráží, což je strašně důležitý. Takhle doplatila s... Slávě na to s Hradcem, že jo? Doma Historie se může opakovat, myslím, že poslední zápas Slávě hraje v Hradci. Doma ztratila ze ne? Sparta má ze Slávy. vlastně byl, No. Takže, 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 jako pozor, pozor, pozor na to a, a když ta výkonnost najednou se ti opakuje, že není to úplně jakoby, jo, dobrý, tak jako a utěšovat se, ano, dobrý, hráli jsme, je to nebezpečný. Jako dát je, se je, na tuhle tu myšlenkovou vlnu se dát, je to, je to strašně nebezpečný a bych, předtím bych jako tu Spartu varoval. Spíš si myslím, že by měl by to hodnocení jakoby, i těch to reálný jako daleko kritičtější vůči určitým hráčům, aby si oni nenabili, jako dobrý, tak jsme to zvládli, máme tři body, co chcete po nás. Je to jakoby, svádí to potom takovým suverenitě, no, aby tě to potom doma nezaskočilo. V nějakém zápase, pak už potom to doháně bude, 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 složitý. A nemyslíte si, že ten je obrázek ven na média, ale že vevnitř je to něco jiného tam? z pohledu trenéra a realizačního týmu. Že to jenom nějaký jako PR na ven, aby... Být... Jako snaží se je chránit, přijde jo, tůžku, tak jako já to trenér dovolu. má nějakou no, takovou no, no. Jako práci, jo? někdo to dělá víc, někdo mít. Někdo mý. víc, někdo mít, přesně tak. No. Takže zase na druhou stranu, jako ta, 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 sám to vím, hrál jsem takhle několikrát, když je to takhle suchý, tak je to prostě naprt. Jo, Pro ten no, tak... tým, který by měl být fotbalovější, balon, je to naprt. Trošku se tím nějaký ty procenta snížejí, ale ale, většinou ale v této pozici z party, která by měla být nejsilnější tým, tak se nemusíš v jako uchylovat a jak to jako vzdělovat. Ale hmm. reálně to tak jako je, ale nemusíš to podle mě hmm. jak ventilovat hmm. a upínat hmm. se k tomu, že to je ten důvod, proč to to no. K tomu gólu, který střelil Bermančevič, kdy propal domácí Grumana Janáčka na 1-0, tak zase tenhle gól je za, za brankářem. No jenom za ním, tam byla chyba, v podstatě ten stoper, který měl vystupovat proti tomu hráči, tak odsouval ten králík Král. jak se jmenuje. A bylo víc, a při těch je většinou. Samozřejmě vidí se potom to finále toho, toho brankaře, ale ne, málo lidí se kouká na to z pohledu celkového, co předchází tady tomu. No. Takže to nebylo jenom, jako, že to šáno. Tam spíš vadil jakoby způsob toho chytání toho míče, nebo jak, jakým, jakým způsobem ho chce chytit. Že na mě to nepřišlo brankařský zákrok takový to bylo. Jakoby to byl čeřen, takový, že něco. <laughs> On to bral podle mě tak, no. že to jako je jednoduchá střela, no. úplně, že si ji takhle stlumí v klidu. Ale stejně měl ale... Mimo, mimo, těla, že jo? tak to tělo nemělo ani zamíčet, normálně by se tak. slažil pokryt ten prostor a no tak špatný trávník. To taková základna, základ, pozorné, to jako, co se učí jako v žáčkách, no, že tělo jako. musí být jako za, za, rukama, aby to, když to propadne z ruce, aby to chytlo tělo. No, tak. Ale podle mě si byl až moc jistý, že vlastně mm. si to jenom sklepne a hned, hned půjde nahoru. A... Ale ono se tak. <laughs> no, k tomu Sparta po čtyřech zápasech udržela konečně čisté konto, tak ono je asi směrem hmm. obraně je to možná trošičku malinko pozitivní. Sice od posledního týmu nedostali góla, ale tak konečně uh, brankář Vinhal zase vychytal znovu podle době. Ani ta nebyla fakt žádná jako šance Střela. 100%. Bude ho jako sympatický výkon nějakým způsobem, ale doporučuji. Jako to, to se bylo stává. máte, máte právě, máte takový muslo jako Sparta, tak máš štěstí nebo někdy máš smůlu prostě nějaký z těch složitých situací nebo po standardkách najednou se to tam odrazí nějak divně a, a nemusí to být ani šance a jinka kolikrát se to stalo. Najednou to, tento dudují muslo dostane k sídla a začnou ještě o to víc násobí svůj, svůj, snahu a je to složitý. Vždycky to tak je. No. Tak toho, nejsou to jednoduché zápasy. Vypadá to jako, že jo, že ten jednoduchý zápas na začátku hrajeme u posledního a oni jsou v nějaké situaci. No pak musíš, o, to víc si myslím, ta koncentrace by měla být a, a, a upevnění ty takové fotbalovosti u toho, u toho, u toho favorita by mělo být, no ale, ale, ale. A se to na tom hřišti, potom ty hráči to hrajou, můžeš jako by trenér říkat a pak se to odehrává na tom, na tom hřišti samotným a, a je to složitý. No. Sparta, jde, Sparta, má doma mladou Boleslav v dalším kole, tak očekáváte, že by trenér Holoubech mohl vytáhnout nějaký kouzelný proutek, protože spartanský prostředí nějakým způsobem zná. už, je to taky dlouho. už je to taky dlouho. A jenom chvilku. A chvilku, tak že mladá Boleslav je i v tom nějakým herním rozpoložení tým, který může na letní zaskočit, nebo vidíte jasného favorita Spartu, že doma Sparta Boleslav přede. No já si myslím, že tam nepřijedou určitě bránit, že ten tým to v sobě nemá, tým Boleslavy, že by někam zalez. Takže a i jak znám Davida, tak ten bude chtít ukázat, že třeba nějaký tím pressingem, že dokáže se tý Spartě vyrovnat a s nima hrát otevřenou partii, což si myslím, že zkusí, pak zjistí, že to nebude a, a, prohrajou třeba klidně o tři góly, si myslím, že by to klidně mohlo být, protože Sparta prostě doma tu kvalitu má, jak říkal, jak říkal trenér, ty fanoušci a to prostředí prostě dělá hrozně moc a jednoznačně vidím jako Spartu, že ten zápas zvládne, protože vlastně i musí ho zvládnout. Takže. Ten bude mít zase je... den se na to připravit, takže ne, vlastně hrou v té opavě, si říkal. teď, já, teď budou hrát v tomu se taky dostane v ve středu. středu. Což já si myslím, že jako je prostě zápas, prostě těžší trénink, jako když to řeknu blbě, hmm. můžou tam být nějaké jako rotace, protože pořád i ty hráči z lavičky měli mít několik následně větší kvalitu než, než ty kluci z opavy, takže tam to bude je svátě, jediný jako. ta cesta, jako že prostě no. je to nápad, že, že ten tým bude cestovat, ale a pro svát a svátek pro opavu, a... určitě plný stadion, jako, nový majitel tam je, takže tam jako si to budou užívat určitě. Sparta by tam měla potvrdit potvrdit svoji kvalitu. No a co se týče doma zápasu, já očekávám, jak kávena, no, ale očekáváme, že Sparta, Sparta doma vyhraje velkým rozdílem. No pojďme na, na závěr, na závěr s kterou máme ve spolupráci s Fortunou. každý si zápas, tak jsem minulý říkal, jak tiket nám vůbec nevyšel, bylo to tragické, naprosto tragické na poslední. jste To nechcete větrné, bylo to opravdu hodně, hodně, hodně červený. Hlavně moje Sigma Olomouc, která prostě mi nepřeje na tiketek. Yeah. Se musím pak podívat. To teď. Já jsem z toho fakt rozladěný vendo. Jako tady, <laughs> tady, tady jako to nemá cenu vůbec komentovat. Ale já věřím, že, že nový měsíc. Jo, jaro. jaro. přišlo, máme po Nové impulzy, myšlenky. Impuls, nové, prostě nová motivace. Mm. Máme polo reprezentační pauze, takže bychom si mohli vybrat i zápasy, které by nám mohli sedět. A, <laughs> panu Karlecovi. Tak a Jablonec, Ostrava 0. Ty jsi Jablonec, Ostrava 0. Hmm. ten začínáme z urta 3.30. Takže 3.30. Tři tři. Má taky trenéra zápas, který byste chtěl? No je to jedno. Vám je to úplně mě to je jedno? jedno. Tak... Já budu v Římě, takže mě to je jedno. <laughs> budete v Římě, tak když budete v Římě, tak si dejte Slovác, Liberec Slovácko. Liberec Slovácko. Dáte. Dvojka. Dvojka Slovácko, ty bude, to už začíná. Já jsem chtěl říct jedno, víš. No, no tak je to, je to všechno to. A já bych, a já si dám, já si dám zápas, kdybych dal Spartičku, ne, tak to je takový trapný. Že? Tak tak je tak je tam, je tam 1,33. Teplice což... si jde. Budu mít zase nejmenší, a mohl bych se dát teplice, já si myslím, že to bude, že to no. bude, že by to mohla být. Teplice Hradec, no. Teplice Hradec. Oba týmy dají gól. Oba týmy dají gol. No, no tak. Dneska branky. Padá hodně brané. No, se nespleteš. Padá hodně, každý z týmu dá v zápase na 73. Kurs, kurs 17 máme za Kilčo to tady dává. A my se jdeme, pánové, my se ještě vrhneme na hero, hero část, kde nás čeká samozřejmě zhodnocení repre pauzy, pak uh, lehce molka můžeme ještě zopakovat, ale hlavně je repre -pauza a taky pokud ta Sparti od UF a situace v Leverkusenu, která začíná být velmi růžová, tak je hlavně velmi podstatná informace pro všechny fanoušky Leverkusenu i český fanoušky, který uh, fandí Bayernu Leverkusenu. My vám děkujeme moc a těšíme se na vás na hero, hero, Míte se tím krásně, Ahoj. ahoj. Slávě vyzvala i lidi, kteří házeli kerímky, tak aby se přihlásili k dobrovolným pracím. Budeme je nahánět po hřiště, že tam budou skákat a napadat hráče a rozhodčí. Bayern už potvrdil v tu Tuchala, že drchní pokladač, tak jsme to položili. A... z Dortmundu, Dortmund po deseti letech vyhrá. A ukazovali ve vnitř, ale venku, jak lidi odcházeli pryč. Harry Kane, tak myslíte, že to jeho prokletí přenes i na Bayern? Když 30 gólů, tak ty vlastně uděláš hmm. jako maximum, ne asi pro ten manžel. Hmm. on má i jako asistence a takhle to měl i to Tottenhamu. Útočník nějakých kvalit Bayernu prostě dáš těch 25 gólů. Jako kdyby tam byl šiky, tak jí dá taky 25-30, no. protože tu kvalitu má. Kofinu jo, a viděli jsme i z Zidana, že jako bývalý hráč, že taky tam měl obrovský úspěch.